se natáčím, jo, tak se nestrapně. Na YouTube, ty kreté. Nedám to na YouTube. No, Já to jenom na ulož to. Mám to ne. Už stahuju filmy. Já páčuju na Futuramu teda. To je dobrá. Futurama? No, Ty znáš? musíš točit, kreténe. Tak jak to budeš extrovat, ne? Jak to budeš Dobrý, tak na to čárku. Ne. Ježíš, a jako to chce mít Jak se potom poblejej. No přesně, to chcete mít jako online záběr, jak se poblej, nebo co? No, tak už vám Ty vole, to bude dělej. To je fakt hrozný, to je A na X, to víš, co to je, bez pauzy, jo? No to nedá na X, jo. Dělej, to dáš, musíš. Jdi do prdele, ty to nedám, fakt mě neser, šájno. Víš, jak je tohle silný teď? Víš, jak je silný tohle, ochutnal jsi tohle? Jo, dělej. Ochutnej si to. Ty bude to šťáva. No tak dělej. Díky se někomu na písečku, jo, mě ne. Na X, Katko, takže pij pomalu. Radši pij pomalu, ať to X-neš. Já bych byl radši úplně nejvyššího typ. Ne, to právě, že mi to taká nejde, když piju teda. To pomalinku. Katko, jo, dáš to už. A pak nedáš žičku to promazlit, ne ještě. Oj, to ne. Jo, Katko, už jsi skoro na konci. Ne, už jsi na konci, dělej. Už, kousek, jo, jsi šváka. Krásně. Dobře, dobře.